Tak, jsme tady zase. Týden se s týdne slyšel, máme teďka Německo. Máme to už naložené. Za prdelkou pěkný návěs. Víkend letěl tak nic. No, valíme Leibheim. To stabilní točka, co se jezdí běžně. Každý týden. Několik aut. Takže... nic nového, všechno známe. Dneska tak někam k Regensburgu a zítra složit. Tady. Vymotat. Trošku tady podutáme pléšky. Jo, tak to máme rádi. Tak to máme rádi. Všichni nás už znají, takže super. Trošku provoz, ale to je klasika. Mám 8 hodin ráno. Světlo, takže jde vidět, co tady mám za ten bordel. Taková ta klasická povinná výbavička. A tam trošku nějaká voda. Mám to tady v teple, aby mě to nemrzlo tam venku v kastlích. Přece jenom, když je ta voda o něco teplejší, vůbec to není na škodu. Kafe se aspoň rychle zuvaří. To opláchnutí růk a všeho ostatního je to taky přece jenom trošku příjemnější. Nepotřebujeme se cítit jako princezny. No, o víkendu nám trošku zasněžilo. Pak ale jenom trošku a během neděle už to stihlo jí zlézt. Takže cesta by měla být naprosto v klidu. Pojedeme klasika na Folmavu. Vidíme, kdy uděláme 45, jestli to vyjde na Rudnou, nebo ještě dřív, někde v Praze. No, zítra okolo té 8. 9. bychom to měli skládat. Tady mobilovku, zařízení bude stejné. Kvalita mizerná, bude stejně. Nic zlého. To stane asi zvykem brzo. Ale Ferrari, pěkné. Takovém to počasí si špinit Ferrari, no asi bych nechtěl teda. On na to evidentně má. A vypadá na GTC4 Lusso. Takový ten v uvozovkách hatchback od Ferrari, jak bylo FF-ko. Tak vlastně nástupce FF-ka. A teďka v zimě celkem vzácný Kaskor tady v Česku. V Německu jakž takž. Tam to je... samé Porsche, samé AMGčka, M-kové bavoráky, to je úplně každodenní chleba. Občas se podaří něco exkluzivnějšího. A zase jako nic extra výstředního, to zase jako, myslím, že to si asi málo kdo dovolí. Uvidíme, jak tam bude, no. Tady přes víkend nic moc. 2,5 stupně teďka ráno. Minulý týden ve Francii 15 stupňů. Půlce Německa. Někde u Stuttgartu.
kde jsme nakládali, tak bylo pořád ještě nějakých 12 stupňů. A čím dál Česku, respektive čím blíž k Česku, tak teplota šla krásně dolů. A z nějakých 12 zhruba u Stuttgartu jsme se dostali až na nulu na Folmavě. Cože asi já nevím úplně přesně, kolik to může být, jestli tak nějak okolo 300 km, možná ani ne. A ten skok v té teplotě je úplně mazec, jako prostě. No, uvidíme. A go? Tak prozatím jdeme pohltat kilometry a přihlásíme se zase brzo. Odmazo vyjeli, už stojíme. Polomoucí u Globusu klasika v ranní hodinu. Panika, zahamovat a čekat. Naštěstí to ještě není úplně nejhorší, ale zbytečně ten čas ztrácí. A hlavně tady v tom po pojížděčce tady úplně neskutečně brutálně mizí prostě doba jízdy, kterou vlastně řidič má každý den. Doba řízení, prostě to je tady v tom skákání, to je úplně něco šíleného. Tak uvidíme, kam dopíčíme. Tak jo, čau, jsme tu zas. Tentokrát už na cestě z Německa dom. Nebo dom, do Česka. Jsme přijeli akorát hraniční přechod Folmava. A on teda využívám prakticky pořád. Protože se tady dá super zaparkovat. Teďka momentálně super poledne. Čas 12:15. Teplota minus 1,5 stupně, luxusně zamrznuté stromy. Hlavně tady ta úplně betelně úzká cesta, která je vlastně tady u obce Babylon. Ano, správně Babylon. Když vám někdo řekne, byl jsem v Babylonu, tak mu to věřte. Tady Folmavy na T26 Babylon opravdu je. A ta cesta je jako fakt zrcátko, a to tady upřímně úplně nenávidím, ale bohužel to tady je. Já si myslím, že on to asi nemá úplně v lásce, ale naštěstí je to kousek. Na tom videu pravděpodobně bude vidět. Tak jsme tady. Babylon. Česko máme na vyložení Ostravu. Tam pro Logisu tam je hala Geiss. Valíme do Geissu. Jsme naladovaní až po střechu a nějakýma sekačkama, křovinořezy a tady nějaké zahradní náradíčko. Většinou Gardena a podobné značky. A je to tak nějak asi do obí, možná nějaké to u nich hobby, Hornbach, Bauhaus, něco takového. A když to bude rampovka, máme to i zaplombované, takže asi se bojí, aby se jim tam něco nestratilo. Když teda jsem viděl, jak se tam k tomu chovají, jak to tam házejí do toho návěsu, no. Nevím. Nejkrásnější část tady Babylonu, respektive teda cesty přes Babylon. Tady si stromy úplně brutálně u té silnice. Řekl bych, že nejeden návěs tady dostal pěkně CRS.
tady jako míjet se s druhým kamionem, to je fakt prostě jako zrcátko na zrcátko a naprostá většina kamionů tady zpomaluje na 30. To je vidět, jak jsou ty stromy pěkně dobité těch kamionů. Jak tady prostě zrcátka a ty rohy návěsu, jak tady dostávají zabrat. A tady dokonce 50 je, ale ono kolikrát i tou 50 se fakt rytmus nedá. Teď to vypadá naštěstí. Máme celkem klid. Žádný provoz, tak se jede celkem dobře, ale nemusí to mít dlouhého trvání. Sám jedu 50, jsem tam 55, tak na navigaci gága, ale tak kdo tak nejede, že jo? No a ještě kousek a tady tu pasáž máme za sebou. Ani jeden kamion, to se divím. Polská dodávka, to je brnkačka. Hotovo, jsme zatím. A nic, tak žádné, že už dobrat už nebude. Když tak, zase někdy příště, jezdí vám tady fakt často. Ups. A nejenom my, jako tady velice frekventovaný přechod i kvůli tomu, že na těch hranicích je tady super parkování. Vlastně člověk i většinou v noci najde nějaké to místečko, kde se dá upíchnout na tu pauzu, což je strašně super věc, protože jinak jako tady v Německu na TB16, která vlastně tam vede od Regensburgu, vlastně už vlastně od chámu, tak tam se úplně moc upíchnout nedá. Takže je ta folmavá jako taková zajímavá, no. A jo, tak ať se kola točí teda. Peace. Čus. Nemůžu si pomoct, musím si ulevit. Ale prostě úplně mě dokáže vytočit, jak tady prostě nějaký borec s pražskou značkou do kopečka hej, ne, prostě jede jak největší píp 70, předet se ho nedá, ani to nemůžu, prostě nejde předjet, jede jak největší 70, jenom z okýnka vletí Weigl a najednou mu to ča jede. Hej, toto mě dokáže tak úplně nehorázně vytočit, to je tým žvárem pít tak zaneprázdněný, že mu to prostě nemůže jet. Hej, toto mě dokáže úplně brutálně steknout, ale úplně šíleně. Najednou mu to če jede, ale s Weiglem prostě ne, hej. Zatres, člověk potřebuje jet, musí se někam dostat, musí, ne že potřebuje nebo chce, ale musí se někam dostat a kvůli tady takovýmto kreténům z Prahy to nejde prostě. Hej. Zabít je málo, fakt vole, nelezte za volán do prdele.